Teď čau lidi, dneska budeme hrát Rivals s mojím kamarádem Danem, pozdrav. Čus. A budeme hrát 2 ve 2, tak já tam budu jako kecávat a může mít na to. Tak já si myslím, že může mít na to. Tak pojď 2 ve 2, Dané. Jo, už tam jsou typci, dělej. Dělej. Jo, dobrý. To je vyrovnané. Co dáme? Make it get out. OK, Kubo. No, to je nejhorší mapa. Nejhorší mapa. Ver sniper. Jo, mám. A revolver. No, já ho nemám. Ty máš uzinu, ne? Jo. Uzina je tež dobrá. No, lepší za mě je lepší furt revolver. Kamo. Oni mají plasnomet, nebo? Co? Kamo, mě tam nejde vyskočit prostě. Konečně. Jsou tady v té budově. Tady u mě. Proč u mě? U mě. To jsou 50. Já snajpím. Ne, ty jsi ještě nejde vůbec s nožíkem. No ty já mám málo jak prase. Já mám 3 hápka. Já mám 30, Kubo. Hej lidi, tohle nedáme. Jo, Kubo, že to má. Týpek mrtvej. Kámo, ten borec má 150. Oh. Jak ty vole. Jo, dali jsme to. Jo lidi, dali jsme to. Prý, že to nedáme. No nic. Kámo, tak víš, kolik jsem měl hápek? Já jsem měl 3 hápka a zabil jsem oba 2. Kam se to Jo, dobrý. Já mě odletím, mi to ukazovalo, že jsi někam prošel. No a ten týpek půjde hned za náma, protože... No, on tam je, že? Jo. On na zemi jeden. Byli všichni, kámo, všichni umějí doslova. Hej, Kuba, nechci potom dát 1 ve 1? Klidně. Hej, kámo, oba 2 headshoty a mrtví. Hej, Kuba je nejlepší lidi. Když ho potkáte v rival, tak se na něho dávejte bacha. Že jo, Kubo? Jo, na to, že mi vymazali účet, proto mám tak málo level, jo? Jo, měl asi tak 100 level. No, já jsem měl 100 level. Kubo, Kubo, help, dobrý dead. Jo, kámo, vždycky, když děláš prostě tenhle emote na ty hráče, nebo co, jak se to jmenuje, tak já si myslím, že žijou. Kde je? Já jsem úplně někam vyletěl. Kámo, do vzduchu. Tady je jeden takový bug, který tu nemá ani co dělat. Já jsem... Kubočum, stůj tady u toho stromu, když vyskočíš na tu větev, tady a čum jak vyletíš. Počkej, vyletíš úplně vyskoč tam a vyletíš úplně do vzduchu, čum. Co? Někdy se to prostě bugne. Pustý, kde to? Ale já asi Lidi, asi ví, o čem mluvím, asi to už tady znají, nebo... Hej bro, kde je? Come on, kempí někde. Není na střeše? Ne, není. Takže jsem... Ale jsme to mohli vyhrát. Kubo, jsi taky sám doma, já jo? Já tež. A můžu si to dělat, co chci, kámo, to je nejlepší, když je protože klub doma sám a dělá si, co chce. Jo, no. Já je dobrý ten typek, co má 59 level? Ani ne, bo furt kempí. Come on, furt se schovává jenom.
počkej, já se jdu podívat na spawn, jestli není na spawnu. Hej! Počkej, na téhle na spawnu. mapě se dalo Je na- jít tady dolů. Je na spawnu. Hej, teď to je hororové, kámo. Hej, až je to dáčíme ve 3 hodiny ráno. Jo, no. Hej, pojď tu dovnitř do toho baráku. Koukej, tu se už nedá projít. Oni udělali nový update v Rivals. Nevím, on je na spawnu. On už to vzdal. Není. Je? Kde jsem já? Easy 5-0. Jsem druhý. Hej, Kubo, chci na sebou někde na jedna? Já si jenom otevřu čestky. Prosím, něco na světlu, nebo na nož. Ty vole. Tak pojď. Pojď. Ne ty, pojď Dana. Já, počkej. Běž pryč, to nejsem já. Jo, já se zapomněl, pojď. Dobrý. Tam je arena. Jo! Tak, Crossroads. Lidi, za mě to je nejhorší mapa na světě. Big V druhé Crossroads. mám 10 FPS. No nic. Budu mít win streak 3. Já mám Winstreak 1. A pokud prohraješ, budeš mít Winstreak 0. Ale ty si to můžeš koupit za Co? Já jsem hrál včera proti takovému streamerovi na TikToku a Pokud jsem ho jak porazil jste tím 5-0. natočili videjko, tak to už to mám na YouTube. Já spadl. Nube. 3-0, kámo, jestli vyhraju 5-0, tak se z toho pokadím. No nic, Do videjka nemůžu mluvit prostě, ale psát do Robloxu můžu. proč můžeš do videjka mluvit prostě, ale ne moc? No nic, ty vole, no nic. Ne, kecám. Oni mi dají žlutý dolar, když budeme mluvit prostě. Jo a jo, lidi, sorry, nedávejte nám žlutý dolar, fakt ne. Ale nevím, jestli YouTube bude rozumět česky, ale OK. Ty vole. Tak ty nedám 5-0, no. No, asi ne, no. Aha. Tak lidi, tak já po téhle hře končíme. Že co? Po téhle hře končíme, lidi. Jo. Po téhle hře končíme teda, pokud Kuba prohraje. Je Kuba má low, Kuba má mega low a pade. Yes. Čau, dejte like a odběr. Tak, čau. Lidi, dejte like, odběr hlavně, ten je nejdůležitější. Čus. Čau.